Jmenuji se Patrik Dušek, vystupuji pod přezdívkou Mini a hraju Fortnite. K e-sportu jsem se asi dostal tak, že můj brácha se snažil hrát na nějaký úrovni CSko. Mě to tak bavilo na něj koukat a vždycky jsem se v každé hře snažil být co nejlepší. Moje první hra asi byla Mafia 1, když jsem to viděl u táty s bráchou, jak to taky hrajou, tak mě to celkem bavilo a pak jsem hrál taky. Moje cíle v e-sportu jsou asi být z jedních nejlepších hráčů, co jsou v Evropě. Tak začal to tím, že Enterprise chtěl vytvořit Fortniteovou sekci s tím, že oslovili mého kamaráda a ten jim doporučil mě a potom mě Enterprise kontaktoval. Tak o CZSK a Fortnite scéně si myslím, že to ještě tady ten Fortnite není tak rozvinutý, jakože nejsou bez žádný lanky a to je možná z důvodu, protože to je Battle Royale hra, jinak z většiny hrajou turnaje v Evropě. Tak z začátku to bylo takový divný, jakož jsem z toho ještě neměl jakoby nějaký peníze a tak, takže tam ta podpora jak od kamarádu, tak od rodiny taková nebyla. Ale následně jakoby s postupem času, kdy jsem vyhrával víc a víc peněz, tak ta rodina mě zešla s těma kamaráda podporovat. Tak od začátku mě tak motivuje asi Guardian, jakož ty jeho výsledky a toto, kam se vybudoval, je neskutečný a tak jakoby odmala jsem chtěl dokázat něco jako. A mě všem svým fanouškům chtěl poděkovat za neskutečnou podporu, protože bez vás bych nebyl tam, kde jsem teď. A protože, a to bych řekl moc dlouho, protože to by to bylo moc nadlouho. Takže se jich, ano, jak to říct, že se to moc nadlouho, to je fakt nadlouho strašně. Jsem, to je divný, to je strašně divný, to nejde říct prostě. Doporučil mě, asi, já nevím, to je strašně divný. Řekni to s tím nejlepší. Tak mě budete nadále podporovat, to je trošku divný úplně. A chtěl bych vám všem říct, že nevím, to je strašně divný teď.